Takže ahoj, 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 tady Martin. Jak jste si asi všimli, jsem nachlazený. Možná. Malinko, ale to, proč jsme se tady dneska sešli, není vůbec veselé téma. Možná jste si na sociálních sítích u mě všimli, že už nejsem tak aktivní, že už tam nepřidávám tolik příspěvků společných. A teď myslím společných příspěvků mě a Davea. Má to svůj důvod. Opravdu se mi o tom strašně těžko teďko bude mluvit, ale asi přišla už i ta chvíle, abych vám to řekl, jak to je skutečně. Já jsem se zamiloval. Obrovskou láskou. Já to nedokážu ani popsat. A Dave je v tom úplně takhle bokem. Prostě o Davida se vůbec nejedná. Tak proto možná ty příspěvky na té sociální síti jsou tak minimální a s Davidem už vlastně skoro vůbec. A víte co, já po dlouhý době jako zažívám něco, co jsem nezažil strašně moc dlouho a s Davidem jsem to prostě prožíval jako úplně jinak. To bylo něco jiného. To byla taková jako tělesná láska, rozumíte? Ale teď jsem naplněný jako takovým tím duševním stavem, tou obrovskou duševní láskou, kterou můžete cítit prostě jenom k jednomu člověku. A tím člověkem prostě dáda není. Možná je to proto, že neumí zpívat. Asi jo. Kdyby uměl zpívat a nebyl, jakoby nespíval tak falešně, tak bych se možná zamiloval i do něj víc. Ale to se nestalo. Já jsem toho kluka slyšel zpívat jakoby jenom jednou. A to mi stačilo úplně. A přesvědčilo mě to o tom, že tahle láska je úplně jiná než ta, kterou já jakoby hledám. Jo? Já potřebuju přijít domů a uvařit si kafe, pustit si počítač třeba a pustit si nějakou oblíbenou muziku. A teď už vlastně přišel ten čas, abych vám odtajnil tu svoji obrovskou, asi na to všichni čekáte, až to prostě řeknu naplno, tu svoji obrovskou a ne jako chvilkovou známost, takovou záležitost. To je celoživotní láska. Celoživotní. Já prostě celý život miluju tady tohohle zpěváka. A
vůbec toho nelituju. Víte, když jsem byl mladší a přemýšlel jsem o své sexualitě třeba, tak jsem si říkal, můžeš třeba milovat Madonu, jako třeba tuhle. A nebo můžeš milovat Lady Gagu. Jako každý teplouš. Ale nestalo se tak. Já jsem se prostě bláznivě zamiloval do našeho Káji. A teď mě samozřejmě za to můžete kamenovat. Je to jenom na vás. Ale doufám, že mi to odpustíte, že mi zachováte svoji věrnost a že nebudete hned psát Davidovi nějaký kraviny. Jo? No. Tak. Takže ahoj, ahoj, ahoj. To byl Martin. Milujte se, množte se, sdílejte, lajkujte, komentujte a hlavně zvoňte na zvoneček. Takže na prvním místě je Dáda, potom Kája a potom samozřejmě vy, moji fanoušci a followeri. Kdyby někdo z vás věděl o nějakým Kájovo nejbližším koncertě, dejte mi vědět. Čau.